Tak chtěl bych se s vámi podělit tady o ten motor, co jsem koupil. Je to Phantom 85. Jo, ten zvuk je teda brutální, ten výfuk, to je prostě masakr. Jako s tím nemůžete jet bez povšimnutí, to opravdu huláka jak prase. Jo, jinak je to teda válec s hlavou je spojený dohromady. Jo, což tam na té 80 nebylo, co jsem měl předtím. A musím teda říct, že jo, tady, abyste se nedivili, tak to mám takový to zadrátovaný jenom tak zatím. Mám na těch 200 kiláků, myslím, tak nějak. A musím říct, že to táhne slušně teda. Opravdu oproti té 80, tak to je prostě masakr. Fakt to jde poměrně i za plynem. Rychlost jsem teda neskoušel zatím. Jo, maximálně jsem zatím, myslím, 50. Ale ještě by to samozřejmě šlo. A mám tam teda klasickou rozetu vzadu. Tu Origoš, co oni dávají, co dávají v té sadě. Ale chtěl bych teda menší, protože to má točky jak prase zbytečně. Ale říkám, jako fakt, jako luxus to, je to rozdíl jak prase oproti tam tomu, té 80. A jako dobrý šolich, fakt. Zatím mě to vytáhlo teda do každého kopce. Jo, teď jsem tady u rozhledný a kopec, vlek, hank jako prase. A ta 80 to nedávala, ale tohle teda, jako hustý, asi můžu doporučit zatím.